Ahojte priatelia, dneska som hlasím z Prahy. Prišiel som sem ráno, skoro ráno na konferenciu, je to trading konferencia o obchodovaní na burze. Volá sa to Money Expo 2017, odohráva sa to v Prahe. Sú tu super hostia a dneska sa veľmi teším na program a na veci nové, ktoré budem počuť, možno nejaké stratégie, nejaké skúsenosti s obchodovaním. Budem vás informovať, poďte so mnou. V tomto príspevku hovorili rečníci o nových technológiách na Forexe, o chystaných reguláciách a takisto o zmenšovaní páky. Hovorili, že začínajúci tradery používajú väčšiu páku, že idú viac do rizika, zatiaľ čo tradery, ktorí sú skúsení, sa uchyľujú k nižším pákam. To znamená, že maximálne 1:100. Takže z tohohle hlediska ja zase tie intervence příznivě hodnotiť nemohu, kritizuje tak soustavne, ale je to určitě věc do debaty a já žádný monopol na vědění nemám, takže budu velice rád, když nyní zbývá 5 minut, když se mnou podělíte o vaše pohledy na věc, o vaše názory a může se to týkat všeho. Zaujímavú prednášku mal Tomáš Hikel, ktorá niesla názov 10 rád, ako vyberať brokera a čo s účtom 1000 eur. Hovoril o tom, že na svete existuje zhruba 1200 brokerov, čo je strašne veľké množstvo a človek si medzi nimi len ťažko vyberie. Hovoril o rozdiele medzi brokerom a bankou, o tom, že u brokera je to lacnejšie. Vieš si nás brokera, ktorý konkrétne ponúka to, čo ty hľadáš, či už si napríklad intradenný alebo spredový obchodník, vždy záleží od tvojej stratégie a podľa toho si nájdeš brokera, ktorý ponúka výhodné veci k tomu, čo ty potrebuješ. Hovoril, že malý účet je na začiatok dôležitý pre nastavenie stratégií a naučenie sa konzistentnosti v obchodovaní, takisto money managementu. Že je dôležité pomalé navyšovanie pozícií, nie skokové, že odrazu obchodujem z 0,1 lotu, obchodujem 2 loty, ale treba ísť postupne, aby si človek zvykal na tie veľkosti pozícií. Táto prednáška bola veľmi zaujímavá, veľmi sa mi páčila. Vítězství v soutěžích, kde se obchoduje pouze s reálným kapitálem. Žádné demo, to už uslyšíte, uvidíte od Davideho. A hlavně je jeden z nejzkušenějších obchodníků, které známe. Bude i v Praze na podzim, takže vás potom na konci pozveme, můžete ho vidět, jak obchoduje naživo. Včera to udělal taky v workshopu během půl hodinky, udělal pár obchodů, protože to bylo na DAXu, kolem 100 euro si odnesl zisk. Takže možná uvidíte i dneska jednu z těch metod, které osobně používám. Navíc několikrát obchodoval na VIP setkáních s mými známými, kdy si sedl ráno prostě k trhu, dvě hodinky spolu s námi strávil, já jsem to překládal, normálně obchodoval. Prostě vůbec se s tím jako nemazal, prostě boom, exekuce, boom, exekuce, vysvětloval, ukazoval, otázky akcie, ty měl v oblibě, v té době byly hodně zajímavé a normálně 300, 400 euro byl schopný dělat. Takže to, co říkáme opravdu do srdce, je to fakt jeden z nejlepších traderů, které znám a hlavně všechno obchody na živých účtech. Začal teda americkými akciemi, v té době v Evropě nebylo tolik brokerů, takže si vybral americkou společnost pro spolupráci, poté přidal evropské akcie, následně futures, vidíte, jsou tam i měny, i indexy, a jeho první tradingový systém byl v roce 2004, jestli se nepletu, který skončil, nebo navíc skončil na 4. místě. V té době to byl revoluční věc, protože ten systém po dobu 3 měsíců všechno dělal automaticky, všechno dělal sám, navíc neudělal ani jednu fyzickou exekuci, což bylo dost jako pěkné výsledek, vzhledem k tomu, že ta soutěž trvala 3 měsíce, ale první tuto soutěž absolvoval v roce 2001. Pak ještě se uvidíme, podíváme na výsledky. A momentálně obchoduje část pomocí tradingového systému
a část diskrečně. Možná víte, co diskrečně znamená, že vlastně obchodujete podle toho, jak v tu chvíli máte trh. Nemáte nějaký systém, sledujete prostě pouze různé metodiky, které možná Davide ukáže. Je tam dokonce i fotka tady z Prahy, kde jsme byli v České národní bance. Davide udělal během jednoho dne v té soutěži něco málo přes 10%, samozřejmě to se všechno bylo na živých účtech. Má rád soutěže, dokonce vyhrál, to znamená skončil na prvním místě celkem v 7 šampionátech po světě. Říká, že asi lepší je pouze Rob Hoffman, který má snad 24. Mimochodem taky bude v Praze na podzim, takže ho můžete potom potkat. Já se pokusím hovořit o co nejkonkrétněji a co nejpřesněji o svých znalostech. Budu hovořit, jak najít atraktivní akcie pro obchody během 30 minut. Priatelia, takže mám po konferenci. Bolo veľmi zaujímavé, bolo super, takisto som sa zúčastnil jednej takej kratučkej dvojminútovej súťaže v obchodovaní, a kde sa súťažilo o prvé, druhé, tretie miesto, bolo, že zlatá tehlička a dve zlaté mince. Keď sa neumiestnite, tak každý získa tričko, takže som získal takéto brutálne tričko, že Head and Shoulders, Traders are awesome. Takže sa teším na to tričko, keď ho budem nosiť. Bolo to super, výstupy boli perfektné, páčilo sa mi to. Pokiaľ mám dobrú informáciu, tak takéto konferencie, takáto tréningová Money Expo konferencia sa koná každý rok, čiže určite odporúčam zúčastniť sa budúci rok. Koná sa to tuto v Prahe, je to perfektné, sú tu dobrí hostia a človek sa môže veľa naučiť. Budem rád za každý like na video, budem rád za každý subscribe na kanál. Ak ste tu noví, pozrite si aj ostatné moje videá, alebo investičné videá, tradingové videá z finančných trhov. Ak vás to zaujíma, tak verím, že budete radi. A to je na dneska všetko, majte sa pekne, čaute.